Hello there, tady je Hersilor z Damiru.cz a chtěl bych se opět s váma podívat na techniku War Thunderu a celkově techniku druhé světové války. Dnes tu máme něco speciálního. Ve War Thunderu nám přišel lunární rok event, který je na týden. A můžete si koupit takzvanou dračí bednu za 60 000 kreditů. Já 9.2. jsem si otevřel krabičku a padlo mě prémiové letadlo na ranku krásných 3-7 v realistických bitvách a 3-3 v arkádových bitvách Westland Veerwind P9. Co je značka P9? To zjistíte v dnešním videu. Takže se na to vrhnem. Westland Veerwind byl první britský rychlý dvoumotorový jednomístní stíhací letoun, užívaný v době druhé světové války. Vypnil však smůlu v tom, že Royal Air Force brzy rezignoval na obtíže spojenců nevytrvalými pohonnými jednotkami. Letoun byl nejrychlejší a nejlépe vyzbrojený letoun v britské armádě, než přišel Spitfire. Takže jeho první let byl v roce 1938 a nasazen byl v roce 1940. To znamená, že tento stroj britskému nebestvu, v podstatě, dalo by se říct, vládl 3 roky. Což je úctyhodné. To znamená, tenhle stroj se přestal dělat kvůli tomu, že měl moc velkou spotřebu. Moje připomíná dnešní elektrické auta a V8. Haha. Bylo vyrobeno 114 kusů z původních 200. Vývoj. Stroj byl vyvíjen na základě specifikací F-37, F-35 v roce 1935. Šéfkonstruktér V.E. Wade Parker, který byl v budoucnu šéfkonstruktorem mnoha známých britských letounů, jako Canberra, což je britský tryskový bombardér. Projekt P9 v roce 1936 byl přijat, což je ten, co mám ve War Thunderu. V roce 1937 byly objednány první prototypy, označené jako Westland P9, výrobní číslo L6844. Můžete to vidět nyní na obrázku. Poprvé zletl 11. září 1938 s šéfpilotem Howardem Pearsonem v letišti v Beckham Down poblíž Londýna. Při prvním letu se stal velmi silný výkon, ale motory Rolls-Royce Pergetin 3D1 byly zastaralé v této době. Proto se přešlo na motory Rolls-Royce Merlin, což jsou stejné motory, jako používá známý Spitfire. Během prvního týdne byl nainstalovaný první výzbroje. Uvažoval se od kulometech ráže 7,7, ale nakonec se přišlo s tou nejlepší variantou. 4 kanony Hispano Mark 1 ráže 20 mm se dohromady 500 náboji. Bohužel ve War Thunderu jich má 447. Experimentální letoun s označením L68454, což byla pátá postavená verze letounu Veerwind, byla vybavena kanonem ráže 37 mm a 12 kulomety Browning ráže 7,7. To je dost brutální na takový malý letadílko. OK. A nyní přicházíme do kategorie služba. 3. června 1940 byly dodány první stroje 25. pelotní noční stíhačů v North Walesu v oblasti Walesu, která používala letouny Bristol Belheim, což byly lehké bombardéry. Ministr letectví se rozhodlo, že 20. peloť bude přezbrojena z Bristol Bullfighter na Veerwindy a bude přezbrojena 263. peloť. 268. peloť dostala další letouny Veerwind. Celkově bylo nasazeno v době roku 1940 až 1941 bylo nasazeno 78 strojů Veerwind ve 12 pelotích mezi britskou armádou. Momentálně tady čtu o krásných 16 sestřelech německých bombardérů Junkers 88 během bombardování Anglie a dvou průzkumných letounů Arado 169, což jsou letadla, co používají německé křižníky. Piloti Veerwindu v této době připsali na konto 3 sestřelené letouny B-109. Ke konci války bylo dokončeno 144 strojů. 56 letadel bylo přeřazeno do Austrálie a Kanady,
jakožto hlídkové letouny a následně byly prodávány pod civilní značkou CGI, která Virvindy prodávala jako civilní kusy. Následně stroj byl sešrotovaný. Tak 47 ukončen výroba. No tak jako to je dobrý, na to, tohle to si užilo krásných 7 let života. A já jsem rád, že ho mám, ve War Thunderu. Ve War Thunderu je to zábavný letadlo. Rychlý jako prase. A musím se s ním hold ještě naučit. Tady máte záběry, které jste mohli vidět, jsou z arkádových bitev a realistických bitev. V realistických bitvách nevýhoda, že máte strašně málo nábojů, ale nemáte skoro žádné přetížení. Takže jo, já děkuji. Viděli jste video od Damehru.cz. Pro podporu videa stiskněte tlačítko odběru či tlačítko lajku. Nezapomeňte nás sledovat na sociálních sítích jako Instagram, Facebook, TikTok a mnoho dalších. Všechny dostupné informace najdete v popisku videa. Stejně jako odkaz na náš Discord server, kde se scházíme, hrajeme hry a společně streamujeme. Děkuji, že jste dokoukali video až do konce. Budeme rádi za podporu naší produkce. Děkuji.